Čau, sme tu s ďalším dielom Skákania do rečí a dneska špeciálny host Smack One. Čau. Jak sa ti momentálne darí? Teraz si musel posunúť release svojho albumu. Už vlastne sme ho dneska mali počúvať. A nič z toho. Ja už počúvam teda. Hej. Maj. No to, hele, vydrž ešte. Ale no, darí sa dobře, teda, akoby... Všechno se zdvojnásobuje, pomalu strojnásobuje. OK. Daří se na to, jak dlouho už to dělám. Tak. Teraz přišel ten boomin největší? Přijdu si jak newcomer. Yes. A je to jinak aj halus, že som pozeral trebárs nejaké že reakcie na YouTube na tvoj track a týpek tam hovoril, že no Smack, odkedy vydal v pitli, tak ide hore a ja opäť, že Smack ide hore 10 rokov, že o čom ako hovoríš? No, ako ja jdu nahoru, ako přijde mi, že to šlo takhle. Yes. A teď, jak prostě jsem ne ani tak v pytli, okay. Ale Chiméra 2, jakoby album, který jsem chtěl hrozně dlouho už udělat, prostě rapovou desku, kde i budu zpívat a použiju autotune a takhle. Ale přitom jako není to popová deska, víš co? Nebo... No to by jsem asi nenazval popovou. No. No ale od té doby, jako šlo to takhle, tu celou dobu, co jsem šel, nebo takhle, bylo Peace a Love, to bylo takhle. Pak jsem vydal Sick. To bylo politický v té době, ty názory, co jsem tam měl, tak v té době lidem vadili, takže jsem ztratil fans. Sice ta deska vyhrála Anděla, ale šlo to trošku dolů. No jasné. A pak zase to tak jako trošku šla ta křivka mírně nahoru a pak Peace a Love, teda Chiméra 2 úplně prt. Okay. A teď v pytli prt. A všechno double a bude triple double. Nice. A Chiméra 1 se tak nechytila? Chytila, ale ona byla záměrně taková jako syrovější, undergroundovější. Yes, okay. Prostě jakoby hodně grimu a takového tvrdšího drillu. Yes. A je tam jako takový tvrdší drum and bass, takže je to prostě tvrdší deska. Jak jsem chtěl prostě jakoby ukázat, z čeho jsem vylez, dát to jako teda to první, yes. Pak to druhý, to, co chci celou dobu udělat a tady to je jako výsledek evoluce, prostě tohle je úplně top, tohle je Smack One prostě. OK, a... Ty si písal teda, že Chiméra 3 bude že úplne že revolučná. Vedel by si, že vysvetliť, že prečo? Sú tam jakoby sounds, ktorý nikto v Česku ešte neudial. OK. Není to na všech trackách, jakoby, ale je to hodne rozmanitý, ako moje alba bývaj rozmanitý. Yes. Ale je tam proste, sú tam nový fresh sounds a nemluvím o trapu ani o ničom takovým proste. Ani o drillu rozhodne. I když tam je drill, no, jasne. Dva nebo tři tracky drillový tam sú. Ale... A jak by si nazval ten nový sound? Já nechci říkat, že to je přímo ten žánr a prostě nechci ani možná jmenovat ten žánr, protože ať si to lidi zjistí, okay. Ale je tam něco, co je ovlivněný Afrikou a není to vyloženě takový ten afrobeat, jako se teď dělá, taky prostě jako jak dělají Burna Boy, všichni chtějí znít podobně. Jako, já to taky chápu, já miluji třeba J-Hus, NSG, to je prostě music, kterou miluji. Yes. A takovej sound tam je taky na té desce, okay. Taky mi přijde, že to nikdo pořádně tady nedělá, ale je tam... Novej africký žánr, který bude ovládat svět velice brzy. OK. Nebo není tam ten žánr, je tam silně ovlivněný. Jakoby, že je inspirovaný. Silně ovlivněný okay. Track tímhletím. OK. A který track to je? Ten můj, že jo, co jsem produkoval. Jsem si dělal beat k tomu, jmenuje se 5-1 Party. A ty jsi robil beat už aj předtím? Jo, robil. OK. Já jsem dělal Zpátky do práce třeba. Yes. Jsem dělal... Nějaký beat jsem prostě dělal. Dělal jsem takový jakoby, ty tvrdší beat na předchozích releasech. To track, co se jmenuje Skurvenec, to jsem taky dělal já. Okay. A dělal jsem nějaký beaty i na 2051, tuším, nebo někdy. Aha. Prostě dlouho už dělám beaty. Jakoby. Okay. Já jsem si nevěřil v tom, ale začínám si věřit. Okay. A jak tě to baví oproti rapování, robení beatů? Rapování ze mě leze tak nějak jakoby, jednodušeji, co mi přijde. To tak už dlhé roky, praxe. Už jsem to jako vychytával dlouho, yes. Jak ty flows, jak dávat ty flows, prostě tak, jak bych si to představoval. Takže už to je jednodušší. Asi jako beatmaker, když bude 10 let dělat beaty furt, tak taky pro ně, když se pak dělají ty beaty za 5 minut. No jasné. A to bys chcel být? Že Travers by si spravil vlastnou desku, že celou sám? Určitě bych chtěl. Yes, určitě to snad to stihnu, dokud to ještě poje nahoru. Yes. No musí to jít nahoru stále, kámo. Musí, no, ale pak ti je 50, už musíš jako mít nějaký side business, že jo, nemůžeš furt jenom kvákat do majku. No jasné, ale tak pak už vlastně aj z těch věcí, co si všetkých vydal, ti už chodí iba peníze, ne? Že, asi nechápeš, jo, že asi stále jo. To budou lidé počítat. To mi přijde, že roste, takže v pohodě, no. Yes. Okay. A jako, keby si mal zhodnotit, to je posledná Chiméra, alebo ještě bude? Je poslední, je to Chiméra 3. Dragon? No, jako nakonec Snake.
dává větší smysl, okay. Že ona měla odsaz jako Behada, ta chyméra. Takže je to Snake a bude nějaký mixtape, který nevím, jestli bude mít v názvu Chiméra nebo ne, ale bude to tak, co se nevešlo na ty tři chiméry, plus nějaký už mám zase nový tracky. Okay. A Days After Chiméra. Třeba. A bude tam hodně tracků, bude tam skoro 20 tracků. Mm-hmm. Tak mixtape, že jo? A jakoby zároveň se chci trošku víc věnovat tomu soundu, co měl třeba Molotov, což mimochodem mi taky přijde prostě věc, jako soundově, i vlastně tematicky, ale soundově, jaký to má deep minimal sound, big up Mungos, prostě velký frajer, tak si myslím, že to je něco, co tady nikdo moc nedělá. Mm. A překvapilo mě, jak moc to má ohlasy, ale i tak, i nehledě na ty ohlasy, už jsem měl rozdělaný další track s týpkem, co si říká Mike Ash. Okay. Je strašně šikovný taky týpek ze Severní Moravy, kde to mám velice rád. Takže to je jako big up Mike Ash, s tím mám brutální věc, jakoby, taky deep minimal. A Mungos, který dělal Molotov, tak od něj mám zas další beat, který je snad ještě tvrdší než Molotov. Okay. Takže ještě tě tímhle směrem chci trošičku jít teďkon, jako, myslím, že to lidi ocení taky. Ale já tak všema možná směrama nejvíc poslouchám dub, ale zároveň hodně jedu tu Afriku. Nejradši bych tam i jel podívat se na některé místa. A kam? Do Afriky? Tak já řeknu Kambr, ale všem bude jasný už, co to je za sound, protože si najdou to místo. Okay, ale jo, jako Jihoafrická republika určitě. Yes, yes. A bol si už někdy vůbec, že na kontinente Afrika? Já jsem tam ještě v životě nebyl. Ne, koukal jsem v Egyptě nikde. Koukal jsem na Afriku z Gibraltaru. Koukal jsem na Afriku z Kanáru, z Tenerife, jako tam vidíš prostě. Aha. Ale nebyl jsem tam. Yes, yes, yes. Keby si mal všetky ty chiméry zhrnout, čo vlastně mají spoločné, alebo jakoby, jak to spolu funguje podle teba? Podle mě to dobře jakoby funguje, dobře to navazuje. Je tam vždycky na každý té chiméře nějaký náznak toho, kam by se mohla vyvíjet ta další. Okay. A určitě chci udělat něco jako, nevím, jestli udělám deluxe box, kde budou všechny tři. Spíš možná best of chiméra nějaká taková, že bych udělal jako deluxe box, dejme tomu, ale ne jako jenom na sucho, že by se dali všechny tři za sebe, spíš by se udělal jeden nosič, kde by bylo to, co je podle mě, to, co je nejvíc z těch chimér, i když jako to bude hodně těžký, protože si stojím za všema těma skladbama. Mm. A k tomu dát třeba ještě jedno CD, kde by byly remixy, teoreticky. Okay. Producer se furt tady na a kapely, takže pokud chceš udělat nějaký remix, hit me up a můžem poslat. Posíláš? Tak to? Jo, když si někdo řekne, tak já jsem pak po půl roce, co si o to říká, tak to pošlu, protože jsem hrozně pomalej v tom, ale jakoby jo, zajdu za, nebo zavolám Merakovi, který mi dělá zvuk, ať vyjede a kapely, a není problém. Pokud děláš dobrý beat, tak ti rád pošlu. No jasné. Hit me up. Yeah. Ještě něco chceme povedať k Chiméra trojke? Nějak natýzovat lidi trošku? Ty vole, Nemáš tam moc hostí teda? Ne, to je velký rozdíl oproti předchozím. Prostě to asi víc vypovídá o mně, tohle album. Okay. A bude na většinu věcí klip. Už vlastně máme klip na NPSM 2, máme klip na V pytli, máme klip na Molotov, teď v neděli ven klip na Centrál. Určitě chci udělat 5-1 party video. Mám rozjednaný FAM videoklip, taky s Andreasem, který dělá Central a Molotov. Aha. A s Dumping Donem točíme Legendary a Winning mám už natočený s Kubou Křenem, takže zbývají asi dvě věci, tak na ty uděláme taky klip. Yes. Producentů tam máš jakých? Hele, dvorných, alebo? Můj dvorní asi Huckleberry, bych řekl. Jasné. Tak dělal úvodní track, dělal 5 tracků z té desky z 11. Jinak tam mám soundový producenty, jakoby co víc inklinují k UK věci, takže to je ten Mungos, co dělal Molotov. Yes. Mám tam Magentu, který prostě je drum and bassový klasika. Král tady jako v Česku rozhodně. Nebo jeden z mála, co to dělají, tak jinak jakoby fresh. Baví mě Sick Dave, který dělal NPSM 2, je to prostě mladý týpek, který mi posílá beaty, hromady beatů a tenhle tak vyčníval hrozně, že to nešlo neudělat. Yes. A mám tam Voodoo Beatse, který dělal track Legendary. Okay. A na tom NPSM 2 boli celkom jakoby
rôzne ohlasy, povedal by som, že mixed reviews. čo ty na to hovoríš? No, nevím, ať si zajdou na ušní, nebo... Yes. Jako, víš co, jakoby... Oni soudějí NAFA. No jasné. Podle nějakých měřítek svých, ale jednak ta osloka je prostě top, je to prostě vtipný. Je to sranda, yes, prostě. Je to prostě vtipný, je to specifický humor, je to Havířov Šumbark, kde prostě, když budeš se moc vyskakovat, tak dostaneš prostě po hubě. A já to místo znám, mám ho velice rád, moje holka je odtamtud. Je to, neřekl bych, že je moc jakoby ghetto míst v Česku, tak tohle je jedno z nich, ale okay. Je to tam super. A Jura je můj dlouholetý kamarád, prostě první, kdo tady prodával CBD v Česku, nemyslím tím trávu, ale fakt kapky, jako teď jsme udělali společný, nebo nechal jsem si od něj udělat 100 lahviček a bude Real Badman kapky. A já jako, tablo. Jo, yes. A já ty jeho kapky žeru už třeba 7 let v kuse. Asi jsem závislý a vůbec mi to nevadí, jako vyspím se dobře, víš co, a oni jsou maximálně 9% a i tu 9% on by ti nedoporučil, on by ti nejradši doporučil 3%. No, prostě on ví, jak to je, že ty extrakty, pokud to chceš dělat čistý, tak nemůžou být vysokoprocentní, protože tady ty všechny 20-30% CBD, co každý prodává, tak to je prostě rozmíchaná chemikálie v oleji a to není správně a taky se ti to nenaváže na ty receptory v těle. No, tak jako paradoxně, když mám 3% od něj, je to lepší, než když mám od konkurence 30. Prostě já mluvím o tom, jako, že to mám zkoušený. A to je jedno, Jura je prostě skvělý člověk a ten track je skvělý. A takhle, jestli někdo hejtuje to, nebo jestli někdo hejtuje stablu, tak ať jde za mámou a řekne mu, aby mu vyprala spodní prádlo. Protože se posral úplně. Yes. Jo, jako já si myslím, že čo sa týka trebárstej trávy, takže on je extrémne hlboko, že fakt jako keď som hocičo potreboval riešiť CBDčkom, tak hneď som mu volal, písal a všetko mi poradil, že ako... Jo, a taky mě naučil hrát na CDJ. OK. Troufám si tvrdit, že umím hrát na CDJ velice dobře a prostě to naučil on, jako vysvětlil mi všechno, tenkrát v Central Stationu ještě, jakoby... On jako umí nechat hrát dva tracky spolu. Yes. To fakt umí. A Central Station to byl nějaký klub, alebo... Já to vůbec nepoznám. Central byl prostě, to byla taková základna, prostě, kde když se rozpadly Ice Cream Boys a já jsem nevěděl, co bude dál, tak týpek od Desperados, Mára, který prostě tenkrát se staral o Desperados a teď se už stará o jiný věci tady ve Warehouse, tak ten mě dovedl za člověkem, který byl úplně totální magor a měl klub na Žižkově, který se jmenoval Central Station. Okay. A tady ten prostě od pohledu magor říkám, ty vole, kam jsi mě to vzal, ty vole, chobě. A tenhle ten člověk mi řekl, hele, prostě tvůj pořad na rádiu, to je nejvíc a ty budeš jednoho dne star a já to prostě vím a řekni si, jaký jména z Anglie chceš a já ti je sem přivezu. To já říkám, ty vole, já ani nevím, kolik to stojí, nebo takhle, neumím to řešit. Ne, to já všechno vyřeším, on ani neuměl tak dobře anglicky, ale vždycky vysomroval, nebo vyjednal slevu. Yes. Prostě interpretů, který už tenkrát stál, já nevím, 1000 liber, což pro nás bylo hodně prostě. Jasné. Tak byli za půlku třeba nebo takhle. Takže na prvním jsme měli Lil Silvu, pak jsme měli Rootkida, pak jsme měli Royaltyho, pak začali MC zvozit, díky tomu vlastně mám, že jo, Margra, yes, jako dlouholetý můj kamarád, ze kterým mám tracky, byl tady Little Nasty, největší highlight, prostě Dotroten, Black the Ripper a Miss Brat, prostě v klubu Central Station tady na Žižkově, kam se vešlo sotva 200 lidí, tak ten večer tam bylo 300 lidí, yes, prostě bylo to úplně nejvíc, jakoby. A takový věci, co, jakoby, hrozně základní vlastně pro moje pokračování dál, protože já bych dal dělal hudbu, ale zjistil jsem díky tomu, že to jde, že můžeš někomu napsat, přivezeš ho do Prahy, on zjistí, že to, co ty děláš, je vlastně taky dobrý, yes, a díky tomu my potom už jsme dělali Roxy, už teda bez Pepeho, jako to už jsem dělal na sebe, a vozili jsme ještě mnohem větší jména a většina se vždycky ptala, jestli nepůjdem do studia, což pro mě byl úlet, protože já jsem se vždycky bál těch lidí vůbec zeptat jako na něco, víš co. No jasné. A ti to vlastně, ty konexy v tom UK pomohlo, ne? Že jsi tam potom išel do toho rádia a vlastně spravil si ten track, že po anglicky a tyto věci. Určitě, no, to dost mi pomohlo se setkat s člověkem jménem Tony Black. Aha. Který jakoby se stará, nebo pomáhá s managementem, je to takový road manager různých artist, průběžně, co jsem ho znal,
tak se staral třeba o Big Narstyho, tam pak to převzala jeho bývalá žena, takže ta se stará o Big Narstyho, ale taky je to felačka, prostě Charlene. A Tony Black se teď stará o Kurapt FM a tenhle ten kluk, vlastně, když byl Dizzy v Praze, tak skončil Dizzy v Lucerna Music Baru a po Dizzy byl nějaký UK funky DJ, nevím už, jak se jmenoval, přivez ho Tuko a byl tam s ním a Tony Black, který pomohl právě zařídit Dizzyho a Newham Generals jako před kapelu za super cenu. A byl tam Tony Black a mě o Tony Blackovi říkal Shadow Drop. No a já jsem vidím, že hraje DJ a Tony Black tenkrát jako zkoušel repovat. On vždycky repoval, když byl takhle někde v cizině, protože když u toho byla ta jeho žena, tak mu to zakázala. Takže on repoval, jako byl bars do toho UK funky setu a já říkám, jsem tam přišel a říkám, ty jsi Tony Black, já vím, kdo seš. A říkám, hele, já jsem jakoby MC, já jsem nejlepší MC tady, ale tehdy mě nikdo moc neznal, víš co to je, já nevím, 2.9 třeba. Říkám, já jsem nejlepší MC, nebo možná 2.8. Nejlepší MC, prostě Ice Cream Boys, Smack, Shadow D. Říkám, dej mi mic, já ti ukážu něco, ne? A on. Neveril úplně. Sorry, nemůžu ti dát mikrofon, víš co. A teď vždycky, když ho vidím, tak mu tuhle story připomínám. A on, jako kdyby nebyl černoch, tak by asi zrudnul úplně. A vždycky říká, proč mi tohle děláš, prostě, jako by, víš co. Pak už pochopil záhy, jak to je, jako no, že třeba rok, dva na to už jsme spolu dělali ty centrály a takhle. A on věděl, že, jako, že to myslím vážně. A když jsem vydal Bullet Time, tak tam byl Stick Up Freestyle a on říká, že to je lepší než originál, sdíl to na Twitteru. O tom jak vždycky mi pomáhal, že se o mě lidi dozvídali, kdo vlastně jsem. A i to, že jsem právě šel do toho One Extra v Londýně, bylo z velké části díky němu, protože on miluje Sian Anderson a říkal, že kdyby neměl tam tu ženu, že by si vzal jí. Okay. A ona prostě přišla na Eskimo Dance, kde jsem taky měl možnost dát bars prostě s Pímanem, což byl úlet jako s Jamiem na stage a s takovýma lidmi. Takže jsem dal bar, slezl jsem dolů a přišel Sajan a říká, co kdybyste přišli do rádia prostě zítra. A já úplně jsem nevěděl, jako jestli, se, jako jestli vůbec chci, protože jsem najednou byl z toho hrozně nervózní. Jsem věděl, že ona je BBC One Extra, říkám, ty vole, jako jak do rádia, jako něco krátkého nebo takhle. A ona ne, normálně prostě rozhovor, 15 minut rap prostě a já úplně vyklepanej. Druhý den jsem sežral nějaký Xanax a šel jsem do toho rádia. Kamo, a víš, jak som ťa ja objavil, keď som ťa prvýkrát počul? Ja som počúval hrozne, že slovenský rap. S kým si mal prvý zo Slovenska feat? Spomenieš? Buď to byl Ego, anebo... Ešte podľa mňa predtým. Predtým? Ty vole, kdo by to mohl... Uticko, jedna še! Jo, je čtvrtě, nebo jeď domů. Yes. Už se řídím non-stop, jeď domů. Jo, otěcko byl hrozně blest, prostě přijel do Prahy, točili jsme vlastně dva klipy, jeden, že jo, jak měl peníze yes, s Igorem, tak tam flexím ve videu a to je skvělý track taky. Jo. Yes, yes. A pak Idem tvrdo jsme v podstatě točili ve Strašnicích a u mě doma prostě jsem mu ukázal nějakou kytku, že jsme si zahulili. A on to hrozně scénil, říkal, to je na Slovensku už bych seděl za tady to. Jasne. No, tady je to. Takže si mu ukázal ten pražský lifestyle. Ukázal jsem mu to trošku a jako, jo, mrzí mě, že ta komunikace potom trošku vyhasla, ale furt, jako, ale zpětně. A myslím, že i dneska, když by na to přišel, bychom spolu udělali banger klidně. Okay. Jsme za dobře. Yes. Jo, ty vidíš to, to mě vypadlo. Tě. No to už je celkom trvá z 2011, no. Že fakt jo, jako, jo, to až potom později jsme se viděli, podle mě, tady v Senovážní. Jo, určitě, no. Yes, to bylo jakože fakt, to že... jsem poznal tebe, no. Já jsem fakt, že nevěděl, že nějaký smek existuje a teraz prostě pozerám jakoby nové prostě ty své video, prostě český týpek úplně prostě nakládá, jako... Já nevím, na Slovensku mi přijde, že prostě něco tam je špatně, něco tam nehraje, prostě... Vždycky, když jsem tam přijel mít show, tak byl klub poloprázdný, prostě možná, že chtějí jinou image nebo jiný sound, nevím, prostě já se jako nezměním, víš co, ale dlouho jsem tam neměl show, uvidíme teď třeba, až jako opravdu opadne covid. Jako možná to teraz bude lepší, protože len to jako mezi tím vybuchlo, ale předtím tam ten grime, alebo celkově jako by ten UK sound prostě na Slovensku až tak nefungoval, že vlastně Gleb to priniesol, ale tiež on ako nemal zo začiatku vypredané show, to až teraz prišlo, jak troška zmenil. Ale Gleba prišiel úspech, až když sa vysral na UK. No, práve. Což je teda škoda, ne, že bych mu to měl vyloženě za zlý, ale je to prostě škoda. Přijde mi, že si ten grime tak jakoby pučil,
Když to já tím jakoby strašlivě žiju. I když udělám něco jiného, vždycky musím se k tomu vrátit. Ale tak předpokládám, že on to má třeba podobně s drum and bassem možná. Yes. A jakoby já, když jsme dělali akci právě s Glebem, ale hlavně teda s Jakšou, protože já jsem tu akci pořádal i jsem tam vystupoval, tak jsme to dělali v Babylonu prostě, kam se podle mě vejde třeba klidně 1000. No, asi jo. A přivezli jsme Screwfizer, Millie Major, Flirta D, prostě legendy. A nikoho to Blood Clot Legends, no. A přišlo 100 lidí. A my jsme úplně na tom prodělali hrozně. Jako, víš co, to prostě... A pak podle mě to byla první a poslední grimeová akce na Slovensku. Jsem rád, že jsem jí mohl udělat teda. Yes. Ale je to možné, no fakt, jakože tam vůbec, že UK rapery vůbec nevystupují, absolutně, nevím. Možná, že jako na Pohodě byl tenkrát Izzy, víš co, jako v rámci no, festivalu, jo, jo, jo. Skepta tohle, jako, a Skepta už je, to už má přesah, to už poslouchá každej prostě, no. Změnil si aj tu radio show, to ještě robíte, či už je konec? Hele, Ice Cream Show na Radio Spin byl v době, kdy jsme to dělali, tak mi řešil, že to mělo smysl. I to rádio mělo jakž takž prostě úroveň. Nějakou. Teraz, v poslední době, UK versus US Grime. UK versus US Grime, potom ty vole, mě označí mě třeba, hele, story, označí mě Spin na Instagramu. A tam nějaký moderátor, co tam přes den dělá věci, tak tam je hit nebo shit, smack v pytli. A posluchači rozhodnou, jestli to je hit nebo shit. A podle toho, jak tam zavolá, vole, Jarda tamhle, co někde, vole, jede autem a zavolá, řekne, podle mě je to shit. A když zavolá 10 takhle Jardů, tak Spin usoudí, že je to shit a už to nikdy nepustěj. No, lenže tam ty lidé, co tam volají, tak jsou úplně prijebaní, lebo všetci hovoria na dobré tracky, že jsou shit. Že úplně, protože tady jsou všichni úplně nenávistní nepřijící a to rádio má kurva vědět, že to je hit. Já vlastně vím, že to je hit. Yes. Oni by to měli vědět taky. To rádio je v hajzlu. V hajzlu. A já jsem mu psal, říkám, hele, jestli tohle myslíte vážně, tak já ti napovím. Je to shit a prosím, už nikdy nehraj moje tracky. Yes. Protože je to všechno shit. Vy byste měli vědět, že to je hit. Prostě, jako tohle mě naštvalo. Když si vemu zpětně to rádio, co jsme pro něj udělali? To, že se to nějak vůbec hlo k progresu, byla prostě z velké části moje zásluha a ještě Izova, který tam měl taky show v té době. A ty shows byly nejposlouchanější. Ta moje byla úplně nejposlouchanější, že jako mě ukazovali ty křivky, že přes den to takhle jelo a pak najednou Ice Cream Show v 10 večer, takhle nahoru. A pak stačila jedna personální změna, výměna programového ředitele, a odešel Míla, který byl zlatý, přišel prostě, nevím, jak se jmenoval, Radek, jako podle mě, nebo je to prostě toho hrdiny syn, toho hokejisty. Okay. On teď dělá, moderuje s Alešem Matouškem úplně cringe největšího kalibru, moderovali spolu na Spinu, pak asi někomu došlo, že to už je teda moc i pro ten Spin, i když je v prdeli, tak je dali na Kiss. Okay. A to je prostě, hej, to je úplně, to by se zastřelilo, když si to pustíš. Prostě. To je humor. Ani nebudem zkušet radši. Humor opravdu jako level úplně nejnižší. A tenhle člověk prostě nějakým způsobem ke mně mluvil a já jsem mu řekl, hele, já nejsem žádná píča, buď teďkon začneš se mnou mluvit jinak a vlastně bych i chtěl, aby ses omluvil, anebo já tady na tom rádiu končím. A on, uklidni se, hvězdo. Tak jsem řekl, dobrý, tak tohle je konec. A napsal jsem v tu chvíli na Facebook, tohle byla poslední Ice Cream Show na Radio Spin, mi to velice líto, ale neumí starý ke mně chovat. A krátce na to on všechny ty večerní pořady povyhazoval. Takže on se jich chtěl zbavit, já jsem mu byl úplně uprdele, jako, no, v podstatě, když to tak řeknu. A pak jsem chvíli byl na Rádiu 1, já nevím kolik let později, ale na tom Rádiu 1 už to nemělo takový ten hype a nebylo to takový to. V té době si šel na my jsme byli zvyklí i vychovaný tím tou Anglií, že si šel pustit Rins, aby si zjistil, co je fresh, aby si zjistil, co jsou nový hit. A tímhle způsobem jsme to chtěli prezentovat i těm lidem. A vlastně to fungovalo hrozně. Proto ta poslouchanost šla vždycky nahoru. Yes. Protože se dozvěděli, co je novýho. Grime, UK funky, bassline, dubstep. No, v té době to boomovalo hrozně všechno, takže to bylo takový prostě fakt jakoby news from the streets. Yes. Ty jsi chodil někdy aj do roboty? Vlastně nějaké tak zkusil jsem, vy, tak zkusit se má všechno. Hugo neskusil nikdy. Neskusil. Včera prezradil. Tyvo, tak to je zvláštní. Já jsem to zkusil těsně před rapem jsem to zkusil. Okay. A pak když co jsem... Co jsi robil? Takhle, myl jsem v okna na benzínce. Okay. Hard, to mi dohodila tehdy moje holka bývalá.
mi dohodila, že super práce, že jsi tam vydělala fakt hodně na těch dýškách. A to proto, že je holka. Ale já nejsem blondětá holka s kozama, že jo. Já prostě jsem byl feťák hubenej, který se ani nechtěl podívat člověku do očí. Hmm. A prostě asociální týpek. Pane, umyl jsem vám okna i světla, i zadní okýnko. Jo, děkuju. A nasedá do auta, do Audiny. Říkám, vy mi jako nic za to nedáte. On, ježiš, tak jo. Dvojkorunu, víš co. Hmm. Jakoby, měl jsem tam být týden na zkoušku a pak si to prodloužit, tak po pátém dni jsem vypnul telefon a už jsem tam nepřišel. Ještě jsem musel stávat asi v 5 ráno a jezdit autobusem na takovou tu šelku, jak je Mekáč, jak za Chodovem, na D1 už úplně. No, ale hodně špatný, jako špatná zkušenost. Pak jsem dělal u mámy v realitce, jsem dělal, že jakoby, ne vyloženě makléře, ale nabírání bytů, že si ráno koupíš anonci, zavoláš těm lidem z té anonce, jestli nemůžeme nabízet byt, který nabízejí, nebo barák, který nabízejí, jestli nechtějí s tím pomoct. Okay. Že bychom jim pomohli s tou nabídkou. Většinou následovala otázka, vy jste realitka? Říkám, jo. No, tak to jděte do prdele, mě posílali do prdele. A já prostě to špatně nesu, já byl hrozně výbušnej v té době. Ale tam jsem vydržel díl, jenom prostě rap, potom jsem začal dělat, že jo, vůbec to nevydělávalo, prostě všichni to hejtovali. Ta nová věc v té době, není to jako dneska dělat novou věc. Prostě. V té době to bylo fakt jako, úplně u 90% lidí jsme byli za zmrdy, takže jsem si musel vydělávat ty peníze jinde, ale už to nebylo jako, že takhle vyloženě v práci. Jako já jsem psal o rapu hodně. Já jsem psal o rapu, já jsem psal na boombap.cz, byl takový web, pak jsem psal Street by Boombap Team, což byl časopis, který zase šéfík Boombapu Abdul 52 zajistil, že jsme fakt měli tištěný, hodně dobrý, hodně pěkný časopis, prostě, kde bylo fresh info o fresh zvuku, byl to prostě úplný opak B baráku, který v té době přesně hejtoval cokoliv spojeného s New Schoolem, cokoliv spojený. Prostě psali hrozný věci, že Swiss Beats je špatný a takhle, jak jsem byl z toho úplně hotovej, víš co. Takže my jsme to vzali úplně z té druhé strany a chtěli jsme tu novou věc prosazovat, byl taky těžký, časopis taky zaniknul. Myslím, že dneska by možná fungoval. Jo, ne. Dneska by to možná šlo. Zase tištěný, dneska nikdo nečte. Ale zase na druhou stranu, my jsme rozmýšleli, že bychom spravili třeba z nějaký Mac, přesně magazín raz prostě za rok alebo něco takéto, víš, co by celkom podle mě mohlo fungovat. Ale asi mesačník už by podle mě nefungoval úplně. No. Asi ne, no. Tohle byl dvouměsíčník a bylo to fakt jako, vonělo to, dobrý papír, úplně super grafika. Tu dělal Tron, víš co, Škapa. Úplně všechno on point, šéf-redaktor Mickey Tolls, který má největší knowledge prostě jako. A tak to všechno fungovalo. Prostě psal jsem tam já, Willy Mac, Abdul 52, Double J. Prostě jako ten tým byl opravdu dobrý. Jako yes. Bohužel, no, jako Vladimír tam psal. A tak on existuje, ten boombap.cz jakoby do dneska, ale moc tam je pod toho nedávají. Ten to prodal někomu. Jo, okay, takže a úplně to skapalo. Jako, no, jako nikdo asi to nekouká dneska. No a pak jsem psal pro Český rozhlas profily, jak rapu na 2051. Okay. Bylo mi 18, psal jsem pro Street, pro Český rozhlas jsem psal profily, vydělal jsem hrozný množství peněz, stačilo napsat pár profilů denně. A to je real shit, prostě Abdul neuměl anglicky a věděl, že já umím anglicky a oni to nabídli jemu. Radio Wave si chtěl udělat databázi, jako máš AllMusic.com, tak si chtěl udělat databázi artist Česku. Okay. A původně deal byl, že budu psát o rapu a o R&B artists, budu dělat krátký jednoodstavcový profily, za jeden jsem dostal 400 korun, nehledě na to, jak velký byl ten odstavec. Mně stačilo si odevřít AllMusic, přeložit odstavec, yes. 15 minut práce, 4 kila, boom. Yes. A když jsem jich, a bylo jedno, kolik za den udělám. Takže když jsem jich udělal za den prostě 30, tak 12 litrů hned. A ten čas... To je dobrá brigátka. Easy. A pak mi bylo řečeno, že můžu dělat i jiný žánry než rap R&B, takže jsem to udělal ještě mnohem víc. No a pak, když už jsem vydělal několikátý měsíc po sobě 100 litrů měsíčně, tak řekli, sorry, už to nemůžem dotovat, už jako to nechci. Jakože asi to nezně úplně rentabilně. No. Rozmysleli si to. Ale jako nahastil jsem, že no, jsem to utratil za ošklivý hadry a trávu a tak. A Abdul 52 má nějaké spojení s A51, že hrozně je tam veľa podobných prostě. Ne. Abdul 52 je Kolča.
To by prostě... Ako ja ho znám, že videl som aj u Sinaja, že bol na podcaste a toto, ale ako nevedel som predtým, som sa v tej českej až tak nepohyboval tej rapovej kultúre a práve nevedel som, že či má niečo práve s tým spoločné, že on má meno, že A52, že jo? Ty máš, že A51, že či to není. On byl Kolča, jakoby, což je skvělý název. Neviem, jestli to tak je myšlený, ale ja v tom cítim ako culture. A on fakt jako položil základy tady. Když si tak vezmeš... Ten rap byl hodně jakoby avantgardní, alternativní takovej, ale v té době to ani nešlo podle mě dělat jinak. A bylo to zároveň, to bylo tvrdý. A když jsem ho já poznal, už ani nerapoval, nebo nechtěl rapovat. On se pak objevil na roku psa třeba, dal feat Hugovi, což bylo úplně bomba. Ale pak už prostě on nechtěl asi rapovat. A byl to takový mentor, co potkal ve Strašnicích na streetu, ti řekl, proč hulíš ten bonk, volej, to smrdí, prostě dej to stranou, víš co, dělej něco se sebou a takhle. Okay. A prostě Kolča, to je důležitý si najít. Teď je ta rap story, tam o tom je nějaká řeč, i s ním tam je rozhovor taky. Ok, ještě jsem nepozeral. No, na český televizi. A prostě Abdul, no, jakoby, bohužel pak šel od toho hrozně pryč a nemá už s tím kulturou moc společného dneska. Je to škoda prostě. No. Taky si myslím, že vlastně... Takýto OGs mali v tom pokračovať. Ale tak zase chápem aj jeho frustráciu, že to vtedy, chápeš, že keby by vtedy točili takéto videá, jak my, tak by to asi toľko ľudí nepozeralo. Alebo... Určite no, ale zároveň proste, ja si myslím, že on to furt miluje, víš co, jenom už to asi tolik nesleduje, ale v tý době byl proste třeba, Krank byl novej, nebyl ani trap, byl Krank, on o tom psal na Boom Bap, psal o reggaetonu, všechno, co bylo urban a v tý době aktuální. Jako já jsem se o Wileym dozvěděl od něj, že? OK. Což je jako... Já od Kouža. Od koho? Od Kouža. Ježiši. Ne, to drb. To je asi budou takový lidi, no. Co nedozvědí vlastně nic. No, je to možné. Ale toto nemusíme samozřejmě řešit takéto nepříjemnosti. Čo najviac miluješ na práci repera? Já prostě, jak to říct, jakoby miluju, když položíš ty lyrics do toho beatu a je to tak něco skvělého, že máš chuť vyskočit 2 metry do vzduchu v tom studiu, máš husí kůži po celém těle a ten vibe je prostě, to je to. Takže to tvoreně je vlastně pro těba ta nejlepší věc. Udělám prostě bombu, vím, že je to hit a tu chvíli prostě mám pocit, že hořím v tom studiu, ještě než jsem to třeba vůbec nahrál. Yes. Nebo pak, když to nahraju a potvrdí se to, co jsem se měl v hlavě. To miluju na tom asi nejvíc. Plus miluju to, že prostě jsem se dostal na různý místa. Určitě to, že jsem v té Anglii mohl být tam, kde jsem si by mě ani ve snu nenapadlo, že bych mohl někdy být. No jasné. Fakt Strojovi se to zdálo, když jsme tam letěli a říkal, jsme letěli na ten Eskimo Dance a říkal, mně se zdálo, že dáš bars na Eskimo Dance. Říkám, no, tak se zase probuď. A den na to... Se to dělalo. Napadat. Okay. A je nějaká část té rap game, co nenavidíš? Velká část. Tak co trváš, nemáš rád? Český rap. Úplně velkou většinu nemám fakt. Okay. Furt bych čekal, že... Nevím, ale asi je to povahou tady lidí prostě. Já mám rád to grázlovství, těch grázlů je tady málo, nebo si na to hrajou prostě. A je to poznat, že si na to hrajou, ale jakoby už nejsem takovej, já jsem byl jak Big H, když jsem začínal, jako Big H znamená, to byl MC's Bloodline a jedna z překladů nebo z nějakých výkladů toho jména jako Big Hater. A on opravdu hejtoval všechno prostě. A jako, já ho chápu, víš co, no jako... Je to těžké některé věci si odmyslet třeba, co víš prostě o těch lidech. A tak. Ale už jsem hrozně o dost míru milovnější, když jsem začínal. Ale stále, jakoby, keď máš nějaký názor, tak se nebojíš ho povedať prostě nahlas. Ne, rozhodně, no. Myslím, že to se tady jaký moc nenosí. No, ale já si myslím, že to jakoby, v podstatě by mal robit každý, že jo? Že mi to přijde. Jako prostě, když mi něco přijde, že to smrdí, tak to řeknu a klidně to budu jmenovat. Ale většinou lepší, když mají ty to, co smrdí, větší sledovanost než já, protože nechceš dělat reklamu někomu, kdo ji má menší, že jo.
No jasné, ale tak keď si zaslúži dostať, tak... Sú tady takoví adepti. OK. Ak pomená nejaké lifestyle-ové teraz témičky, čo teraz hrávaš za hru? Hráš niečo vôbec? Alebo nebol teraz čas úplne na to? Když sa chce odreagovať, tak Diablo 2 Resurrected. Okay. Hráš na Switchi? Alebo... Na Switchi a na Playaku. A ty máš vlastne... Ty savey sú... Cross-save. Cross-save. Jakoby, takže, yes, yes, yes. Takže ja akoby mám Paladina na 57 levelu. Už ako, teď som zabil Diabla na Nightmare. Okay. Už sa teším na Hell. To je, když sa chce odreagovať. Zároveň občas u toho taky hřvu úplně nasraně, když prostě tě ten boss zabije a ty víš, že když na něj půjdeš znovu přes ten town portal, tak už z něj nevypadne tak dobrý loot, protože už tě jednou zabil. Prostě. Okay. Tak to mě vždycky dokáže strašně nasrat. Jinak jsem si koupil na PS5 Resident Evil a musel jsem to po 15 minutách vypnout. Protože osmičku? No, ten Village. To... No, Village. No, yes. Jakože fakt mě to děsilo dost. Takže strašitelné. Jako lekačky hrozný. Ja nemám rád jumpscary úplne. No, úplne. Mám rád takéto napätie a také akoby to tam je, strach, to tam je furt. Ale jumpscary... A pak to vyvrcholí nejakým jumpscarem, kde celou dobu mám třeba husí kúži, říkám si, tyhle, tohle je fakt moc. A pak prostě lekačka, tak vole, úplně vole, divné infarkt, koule sevřený, říkám, tyhle, je tohle vůbec zdravý? Jakoby? Podle mě ne. Jako. A jinak mě baví... Teď jsem dohrál Riders Republic, tak to mě docela okay. Baví. Já mám rád tady ty jakoby arkády. Taká odreagováčka, no, prostě. Já jsem vyrost na Tony Hawkově. Yes, yes, takže. Yes, o tom vlastně i rapuješ. To se mi líbilo. Jo, je to tak, no. Yes. To nebyl taky velký blessing, že vyšel jednička a dvojka, ten remaster vlastně. Tam mám i taky i na PS-ku, i na Nintendo, ale není tam cross-save. No jasné. Jsem to radši dohral na obou. Ja som teda začal Tonyho hrať práve až od trojky, kámo. Takže by som potreboval by spraviť trvo z trojku, štvorku, remaster. Trojka je boží. I štyrka je ešte dobrá. Je boží. Boží. Je boží. Trojka je moc dobrá, kámo. Yes, yes, yes. Trojku oni ji udělají, oni ten remaster udělají. Ja si myslím. Určitě se na tom pracuje. A potom Underground si už nemá rád, alebo? Moc ne, no. Fakt? Ja trval se na Underground 2, a tak ja som bol jakoby trval do skidov a fakt ma to bavilo, že tam bol ten Bemargera, tak je to ono prostě. No, jako hele, Bemargera je král, ale tak on je už na B2. Jo, a tam boli aj nejaké ako príbehy okolo toho, že tam boli aj cutscény, kde oni akoby to normálne dubovali v tom Undergroundu. To sa mi práve ľúbilo. No, akoby, to už som hral Skate, podľa mňa pak. Akože ten vyšiel pár rokov potom, no, ale Skate ako to dodnes hrávam na skvěle, Xboxe, ako kvôli tomu mám Xbox, kvôli Skateu a Forze. Dve hry, rozumiem ti. Kvôli tomu Skateu bych to možná taky oprášil. Ja mám 360 Xbox. Yes, tak na tom ti to. Že bych ho spustil možná. Yes. OK, čo filmy? Pozeral si teraz niečo dobré? Včera jsem viděl Benedettu. Okay. Nevím, jestli jsi o tom slyšel. Asi ne. Erotické drama. OK, to je na Netflixe, alebo? Ne, je to v kinech, tak ulož to, jo. Že jo? Okay. Ulož to. Hele, ona je jeptiška a má údajně vidiny, prostě zjevuje se jí Bůh. Okay. A umí jakoby údajně zázraky, ale nevíš to celou dobu, jestli to je real nebo ne. No a začíná to tím, že její rodina jí veze prostě do kláštera a tam ona se těší, že bude žít v tom klášteře a tam zjistí, že je lesba prostě. Okay. A taková druhá holka, tam má kousošku Panny Marie, tak ona jí nožíkem ze spoda prostě řeže do takového tvaru, jakoby friendly. Deal do tvaru? Ano. A samozřejmě to vyjde najevo. Okay. Její upálit, nějak se to nepovede. Ona má ty stigmata jako normálně, jako Kristovy rány. Aha. Díry tady a díry na nártech. Okay. A trnovou korunu. A nevíš, jestli si to udělala sama nebo ne. Celou dobu to nevíš prostě. Dobrý film. Hodně boobies tam jsou. A nějaký další jako partie. Karin má teorii, že vlastně, když tam mají ty bobry, no. Takže to mají nalepovací, aby zakryli tu real vagínu. Já, že aby to nebylo vidno úplně v tom filme. No, ale tak zase v té době to je jasný, že mě taky to dobré, že jo. True. Tak možno tým herečkám povedali, že si musí nehat naraz prostě. Jo, no. A dost mě šokovalo, že to je podle skuteční události. Wow. Jsem myslel, že to jako je story, ale ono to je normálně jako podle skuteční události. Okay. A pak ještě jeden výborný film podle skuteční události a to je Ridley Scott, Poslední souboj. Doporučuju velice silně. Okay, jako. Taky jsem neviděl ještě. To je nářez. Taky je to teď v kinech a taky jako, už to tento je taky.
Takže pozeráš filmy, čo sú v kine, ale do kina nechodíš. Tak je covid, že jo, a taky no. Jsem chtěl na to jít do kina, ale nestíhal jsem to a yes. Najednou googlám, hej, ono tam už je, come on, máme kubru. No, já jsem už pozeral Venoma 2, který tiež vlastně teraz byl v kine. Tak bych se podíval, bych se zašel do kina. Ne, nechci, mě nebavila moc už jednička. No, jako ještě ta jednotka byla troška, že vtipná, aspoň, že byly tam prostě nějaké také ty vtipky mezi tím Venomom a Hardym, ale ta dvojka je úplně, že hovno. Hele, já jako můžu říct, že od Marvela mě za posledních, já nevím, podle mě za celou dobu, co dělají filmy, tak mě jako vyloženě bavil jenom Doctor Strange. Hmm. A to jsem koukal zhoubovaný a našel jsem si... to může mít jediný. Jo, a ne, best movies to watch on trip. OK. Jsem dal do Google. A tam byl hned. A byl na prvním místě, byl Doctor Strange, byl Strach a hnus z Las Vegas, byl až druhý, jako, takže Doctor okay. Strange, hodně dobrý. Jako ty vizuální efekty jsou tam bomba, no. A jinak poslední souboj je fakt nářez. Okay. Je to prostě opravdu o tom posledním rytířském duelu, co se odehrál v Evropě s těma kopíma na koních. Yes. A ten duel se odehrál mezi dvěma přáteli bývalými. Okay. Z nich jeden tomu druhému vyprcal prostě starou. A right. Ta stará tím, že on jí znásilnil a ta stará okay. tím, že to vůbec jako s tím šla ven, s tou informací, tak riskovala, že většinou v té době zabili spíš tu ženskou. No a on jako... Ten film začíná už tím soubojem a pak se dozvídáš pohled jeho, pohled toho kámoše a pak se dozvíš pravdu, což je pohled tý kundy. Okay. A je to fakt hodně dobrý. Okay, Ridley Scott je bůh. Jo, yes. A Matt Damon mě překvapil, moc ho nemusím, tam byl dobrý. Ben Afflecka taky moc nemusím, tam byl hodně dobrý. A Adam Driver, klasický villain, prostě ten zlej. Yes. A výborný. Ten, jakoby. On by mě, kdybych já dělal film o zpěvákovi z The Ramones, tak by ho hrál on, ale oni dělají film o zpěvákovi z The Ramones a hraje ho někdo, kdo absolutně nevypadá ani trochu jako, jako Joey Ramone. Mm. V pohodě. Doufám, že ten film bude dobrý, ale Adam Driver mi vizuálně úplně připomíná Joey Ramone a miluji Ramones. Yes. Jo, ty jsi velký fanoušek Ramones? Mm. Taky jsem to počul, keď jsem právě byl teenager, ještě v také punkové fáze. To je nejvíc hudba. To je bomba, no. A přesně, aj podle mě Tony Hawk v tom mal prsty, lebo v té trojke je, že Blitzkrieg Pop a tyto věci. To je, kámo, prostě, jako ty první dvě desky Ramones, ale i další, to prostě je úplně... A potom oni se přejmenovali, ne? Alebo jakoby potom bylo, že Misfits, alebo... Ne, to se, se nikdy nepřejmenovali. Oni jenom trošku fetovali hodně a některý umírali a tak se obměňovala ta sestava, až dokud nevymřeli úplně všichni. A víš, že ještě vlastně byli Ramones Simpsonovcoch? Byli, jsem to vlastně taky Blitzkrieg Bob. Yes. A já jsem byl na Ramones s mým dědou. Já to říkám ve spoustě rozhovorů, protože jsem na to fakt hrdý. A táta mě bral na koncerty a nemohl, měl služebku, tak mě vzal můj děda. A ty tam ty pankáči, úplně ten děda ve Zmijovce, úplně v dlouhým kabátu. A cenili ho, ne? Cenili hrozně yes. úplně, že mě tam vzal a to. A jo, to byly ještě živý, tyhle, to je úlet. No. Mě bylo 6, takže je to hodně dlouho. Yes. A ty jsi jaký ročník? Nebudem se o tom bavit. Ale spousta lidí si myslí, že jsem newcomer. Spousta lidí mě poznalo díky tracku v pytli. No jasné. A dostávám follows prostě od kids. Jako. Tak je v tom necháme, jo? Jsem newcomer. Tak jak vypadám, tolik mi je. Yes, takže mladej typeček. Ďalej tu máme, že YouTube. Pozeraš něco na YouTube? Hele, teď mě nadchlo Food Asylum, YouTube kanál britský, okay, kde působí Chunks a Young Philly. Nevím, jestli znáš tyhle lidi. Jsou to komici prostě, okay. který z YouTube a z YouTube komedy si vydělali neuvěřitelné prachy na prostě baráky pro svoje mámy a baráky pro celé rodiny a prostě Range Rovery a VVS, diamanty a všechno. A jsou neuvěřitelně vtipný. A jestli můžu doporučit, tak si najděte Does the Shoe Fit. Okay. To je už pátá řada. Je to rande na slepo. Takhle, okay. jak sedíme proti sobě, tak prostě sedí holka a je tam, já nevím, v té poslední řadě je Chunks, který teda už jako nedejtuje, ale jakoby to spolumoderuje, yes. protože ty týpci, co tam jsou, tak ty na to koukají vždycky z backstage a jeden jde nabalovat tu holku yes. a ta holka si pak vybere, který byl nejlepší. A v té poslední řadě je Chunks, Young Philly a je tam Jack Fowler, což je prostě z Love Islandu britskýho okay. týpek. Je tam Alhan, což je nejvíc postava, prostě mají show Gasworks na YouTube, kde vlastně Alhan a Poet roastujou a dělají si prdel a zvou si různý lidi z UK scény a jsou tak na hraně úplně jako drzosti. Okay. Prostě třeba v Anglii, jak je ta jamajská kultura, tak se jakoby moc nelíže vagína, víš co.
A oni vždycky pozvou... Taky som ja Majčan. Ty nelížeš piču. Hele, občas, ale no, tak vidíš, tak nejsou úplne fanúšik. Nejsi ja Majčan. Hele, prostě přijde host, přesně nějaký MC jako Jammer nebo takhle úplně s dredama do pasu. A první otázka, first question that we like to ask every special guest. Are you a bokeh? Jako, lížeš píču. A některý se nasere prostě. Se vyhrotě na to. Jammer normálně se zved a říká, tak já odcházím. Fakt? A buď se mi omluvíte, nebo tady skončí rozhovor. Prostě. Yes. Pak Markus Nasty mě hrozně překvapil, protože to je obrovský černoch taky s jamajským prostě kejma předkama. Yes. A úplně řekl, ještě než mu tu otázku stihli položit, říká, ještě než se zeptáš, já jsem král lízání vagíny. Yes. A úplně, a oni říkají, tyjo, divný, my jsme si to totiž, my jsme si říkali, jestli to tak náhodou není, protože on má septum v nose, ne? Říká, to septum tě prozradilo, hej. A on říká, to je funny tickler. Funny tickler. No a tady ten Alhan je v tom Does the Shoe Fit v té porotě a zároveň jeden z, jakoby, z těch, co balí ty holky. Okay. A poslední je Unknown T. A je to, nejvíc je ten první díl hned rovnou. Série 5, epizoda 1, prostě Unknown T. Největší zlato, co tam předvádějí všichni, ale Unknown T pak je na konci a oni všichni jsou v té backstage a říkají, tak tohle je nejnudnější rande, co jsme tady měli. To je tak strašná nuda. A úplně začnou tam hrát bowling, už na to ani nekoukají. No a pak se dohodnou, že až tam bude vracet ten Unknown T, že budou jako na ně dělat, jakože to bylo skvělý, yes. To, že to zabil, ne? A teď on tam přichází, yes. A oni jakoby za jeho zády úplně... To fakt jsem brečel smíchy skoro. Jako. To zní dobré. Does the shoe fit? Okay. Pozdravím. OK, čo je tvoje obľúbené jedlo? Dneska si už jedol niečo? Dneska som měl dva chleby, no, akoby snídani, ale... S čím? Tyho, nejaký tvarohovou pomazánku s pažitkou, nakrájím si zeleninu, ať nejsem úplný hovado. A druhej, teda mi už stačila pomazánka, tak som dal máslo, šunka, sír, no, ako viem, je to trochu whack, ale... Dobrá klasika. Ale lepší, takový aspoň nějaký základ. A horčicu nedáváš? Kdyžom šunku si, to ne, fakt. To ne, jenom tak prostě máslo, šunka, sír a k tomu ta zeleninka, trošku si ji osolím, víš co. Ale jinak musím big upnout mýho kámoše Vojtu, se kterým jsme prostě dělali graffiti a pak jsme spolu hráli jako DJs. Vojta Ponik, který založil vlastně, lidi říkají Crow Kitchen, ale je to Crew Kitchen. Je to Crew Kitchen? Vysloves to Crew Kitchen. Pak, tak neviem. A tam chodím jíst hodně. Ale tak tam majú hrozné bomby. Práve to, si potřebuje... trhané vepšové, tam majú úplne, že extrémne. Máš ešte tak 20 minút na mne, pretože ja pak potrebuji stihnúť, oni ve 3 zavíraj a ja potrebuji si tady v Karlínském krúčku vyzvednout sebou domů jerk chicken, jamajský okay. Jerk chicken. Ono teda není úplne tak správne, jak by mělo po jamajsku být udělaný, ale je to takový jako po vojtěchovském stylu a okay. Je hrozně dobrý. A takže... taky ty typci, ty Yardy, ty to robí OG? Ty to robí OG a okay. To je moje oblíbené jídlo. Jako no. Big Up, Fubatán, Namor, ten vlastně s ním nějak to jakoby... A nevím, či ještě vůbec existují, alebo jako kvůli covidu. Existují, chystají, oni chtějí, abych se s nima na tom začal podílet. Oni by chtěli, aby jsme to trošku více rozjeli. Musím si to ještě rozmyslet, ale je dost možný, že do toho půjdu. Akože troška by som sa bál, že to není úplně mainstreamové jídlo, alebo jakoby, že... Může se stát mainstreamovým jídlem. Jako já jsem jerk chicken měl poprvé, když jsem vylez z rejvu z Eskimo Danců ve Wembley aréně a na ulici to dělali černoši prostě ve 2 ráno a zjistil jsem, že to je úplně nejlepší jídlo. Máš prostě nejlepší glazuru na tom kuřetě. Já nemám moc rád kuře, ale tohle je úplně next level kuře. Prostě s citrusama a s koriandrem a dobrá rejže, fazolky, výborný salátek. Prostě jako Yardy to dělají v Česku nejlíp. Okay. Jenom to dělají hrozně málo kdy. Okay. Tak pojďme tam natočit ochutnávku. Určitě, to, hele, to by bylo dobrý, ale jako to jídlo je nejlepší. Yes. Nejlepší. Okay. I sosíček mají výborný. Sosíček, taky ten zelený? Ne, oni mají, on je takovej oranžovo-červený a je to je tam nějaký mango. A nevím, to bych kecal, ale to prostě buď je méně pálivá, nebo pálivější. Okay. A taková jakoby sladká je to, mačka vezmi. Je taková dosladká, ale ta pálivá už ani tak dosladká není. Okay. A to je mý oblíbené jídlo, no. Tohle prostě, to můžu. Víš zpěvať? Tak jsi šel z Chimeru 2, ne? No jasné, ale tam máš nějaké zpěvy bez tunu, alebo... To ma zaujíma, že fakt jako spev myslím, že prostě nevím, že bys teraz dokázal. Určitě umím jakoby věc, kterou si sám napíšu, tak si ji umím vymyslet tak, abych si ji zaspíval a zněla dobře už bez autotunu. Okay. To pro mě je jako důležitý vlastně. Okay. Nechci být,
závislý na té věci. Hmm. A když jsem poprvé zpíval, což bylo na Sergejovi v tracku Had, tak tam jsem i Bizi mu říkal, ať tam ten autotune možná ani nedává. Hmm. Ale dal ho tam. Dal ho tam jenom trošičku. Okay. A první verzi jsme měli bez. A bylo to super. Jsi chodil na nějaké hodiny, či alebo jako zpěvu, alebo pomalý? Chodil jsem na nějaký různý nástroje a hudební nauku, ale vyloženě zpěv, ne. Okay. A jaké nástroje víš hrať? Ty vole, chtěl jsem jít na saxofon a dali mě na klarinet, což mě hrozně vytočilo. A dneska zpětně musím říct, že mě snad zvuk klarinetu se líbí víc než zvuk saxofonu. Že když bych dělal beat, když bych dělal beat, tak tam možná dám ten zvuk klarinetu, což hodně dělá třeba Faze Miyake, což je můj oblíbený producent z Anglie. A velký blessing pro mě, že na Chimeře dvojce má jak beat, tak i vokal. Takže klarinet jako super nástroj, jenom prostě, když mě bylo, já nevím, 12, tak jsem si připadal, jak kdybych měl čuráka u huby, víš co. No jasně. To mi vadilo prostě, no. Ale jako uměl jsem nějaký etídy, hrál jsem nějaký Mozarty a takhle už jako, že jsem měl na konci roku vystoupení. Skilled. Jo, a ta hudební nauka, tam jsem si jenom tak dopotvrdil různý věci, protože ten systém těch 16, no takhle jsem tomu jako cítil jsem to. Proto mi asi přijde jednoduchý psát ty bars, že vím, jak má ta sloka být strukturovaná nějak tak přirozeně prostě. Já yes. nemusím mít puštěný beat, když píšu hudbu, když píšu lyrics. Ale nesadně to potom do každého beatu, alebo? No v době, kdy jsem psal ty grimeový bars, tak to sedlo do každého grimeového beatu. Věděl, že... Když jsi měl grimeový beats, byly 140 BPM. Jo. A i dneska, když DJ hraje grime nebo i dubstep třeba, dejme tomu, nebo ty 140 tohle, tak vím, že z té éry 2007 až 2012 můžu dát jakýkoliv bars do toho a udělá to co tuž. Nebo jako takhle, slyšíš beat, tak víš, že se ti do toho hodí víc, třeba tam ta sloka, no, tak dá. Ale je tohle princip toho grimeového freestylování, jakoby. Yes. To mě baví, no. Okay. Ale tu mám, že umeně, chodíš třeba, že do nějakých galerií, alebo něco takto, že sleduješ to víc? Určitě. Teď jak je covid, tak je to celý trošku debilní, ale já hodně cestuju, víš co, hlavně teda po Evropě a vybírám si různý města, kde většinou jsou fakt dobrý galerie, takže to oblejzám moc. Skoro nějaké moderné, alebo klasiku, alebo je ti to vlastně jedno? Tak radši jdu do moderního, ale většinou dám oboje. Většinou čeknu prostě, hlavně se kouknu, co kde je, jestli to je nějaký umělec, který mě třeba zajímá, tak to preferuju, tam jdu jako první a pak jdu se podívat i na to ostatní. A baví mě i přírodovědný muzea a tak prostě, no. Myslím si, že lidi, co to nečekou, tak se ochuzujou hodně. On podle mě si reálně prvý, koho tu mám na podcastě a povedal, že chodí do nějaké galerie, že všetci doteraz podle mě povedali, že na to nemají úplně čas. Koho si sem zveš? Nevím, ne, jako, rapery, vole. Jasně, a hele, jako víš co, furt jakoby rap je muzika, je to taky umění a myslím si, že jako umění je hodně komplexní a různorodá věc a je dobrý se o to zajímat, je to obohatí tě to prostě. Yes. Čo také sociální sítě, máš jich rád? Alebo jako... Moc rád je nemám. Že skoro to bereš jak... práce nebo součas prostě té roboty. Že musím, no, musím tam zase něco napromovat, tak občas mi úplně hoří hlava z toho. Ale někdy co tam bavíš, mi přijde celkom. Jo, někdy jo, občas. Někdy jo, ale spíš to bývá prostě... Keď jsi byl na tom apartmáně vždycky, tak si to tam flexil. Jo, já jsem chtěl i udělat pořád o jako recenze hotelu jsme chtěli dělat. Yes, to je bomba. Když se jelo turné hodně, tak a furt jsme jde přespávali. A taky v té době jsem byl single a tak, no, ale jako to by šlo dělat i teďko jako zadanej. Vlastně si myslím, že bychom to udělali zábavný. Yes. Ale počkám, až bude po covidu, jak bude turné a tak a ještě možná oživím tady ten nápad. To zní fajn. Já si myslím, že by to bylo dobré. Yes. No. Mohli by pak dávat deals úplně. Přijďte k nám do hotelu. Určitě, yes. Chci si to ještě rozmyslet. Okay, čo auta, čo máš teraz? Ale mám furt CCčko, nemůžu jako si na něj stěžovat, ale... To už je jaký ročník? Nějaký? To je starý, vole. To je 10 let starý auto. Okay. Ale stále jako v pohodě. Ale úplně v té době to bylo to v plný, yes. Takže jako hele, já jsem ho nekupoval před 10 lety, ale yes. Už delší dobu mám vybranýho Defendera, jenomže teď jsem zjistil, že jak je covid, tak se zase čeká více jak půl roku na ně. A všechno za teraz čeká, no, lebo nejsou díly. A jakoby třeba čipí do těch prostě
Já prostě nechci, já nechci Bávo ani Mercedesa. Okay. To bych si vzal tak možná na operák prostě, nebo tak do firmy, ale teď jsem změnil teda z Defendera a bude, už můžu říct, že bude Porsche Panamera. Tak mi dejte ještě chvilku a pak to tady úplně vyflexím se. Pozri se, 15. vychází Chimera 3, takže 16. můžeš jíst. Já bych tam jde o něco jiného, já bych tam mohl jet už teď, ale potřebuji ještě něco doupravit z účetní. Okay. A ono se to možná nestihne do nového roku doupravit. Okay. Takže jakmile to bude, ready, tady to, jako já už ho mám vybraný, nejhorší je, že on ho možná někdo koupí do týdne. A jak vybereš jiné, ne? Alebo jakože chápeš, že... Při nejhorším vyberu jiný. Uvidíme. OK. Čo fashion, tenisky, šperky, tyto věci, jak moc to řešíš? No, řeším teď, jakoby, jestli investovat do zlata anebo do krypta. Se nemůžu rozhodnout, protože jestli zlato, tak už ne grills, protože jak jsem si udělal grills, tak od té doby se mi něco změnilo v hubě, třeba mě opravili štyrku a najednou grills nešlo nasadit. Okay. Potom jsem dlouho teda nenosil ani ty dolní grills a když jsem si je zkusil nasadit, tak se nasadil tak do půlky a pak nešli sundat. Takže jsem chvíli jsem si myslel, že si půjdu pro kleště snad, jako jak se to vyndal. A trošku mě to obtěžuje, jak to ničí tu sklovinu. I ta štyřka, jak jsem si ji musel nechat opravit, byla z velké části. Kvůli tomu? Jako... A nerozmýšlel si, jakože to si teraz babi dávají a přesně jak máš tu medzeru, že do té si dají jakoby taký vlastně strieborný prostě kus. Já to nechci, ale přemýšlel jsem, že bych nahodil ještě jedny grills, který by byly jako na dvě půlky a že by tam akcentovali tu díru. Okay. Ale spíš bych to viděl možná na nějaký chain, když už. A teraz máš čo za chainy? To je Alex. Yes, to je cool. Blbě nasadil. Ale Alex prostě, jakoby, už jsem koupil druhý a to se mi líbí, no. Líbí se mi, jak je to takový obojek a když bych si nechával dělat... Troška ten tech wear, alebo jakože ta spona je taká ta... Jo. Je super. Jako když bych si nechával dělat chain, tak bych chtěl, aby to bylo něco takového, jako jak spíš choker. Okay. Masivního a choker. Prostě. Cool. Jezu, a koliko stojí takýto? Made in Austria, tak to máš tady za rohem. No, to stojí, já nevím kolik. To... 1000 euro? Něco mezi 500 a 1000. No, to je jakože celkom v pohodě. To jde. Já spíš to, jsem věděl, že to dobře vypadá a prostě upoutá to pozornost, víš co, třeba i víc, než když bych si vzal nějaký, já nevím, chain za 100 litrů, když si vemeš zlatý, tak je to prostě prťavá věc. Tak. No jasné. Ale tak pro ten pocit je to jako... Jo, já ti říkám, že možná investuju do zlata jako... Raketu. A když už tak to musí být něco takového, prostě, no. Praštit úplně do očí. No, mě vždycky praštil do očí ten velký legový Mario, co si nosil, to byla bomba. To bylo hard, no. Jinak máš ještě někde doma? Mám to doma, by to tam visí, jak mám takovou sbírku, jakoby... Nějakých svojich? Prostě. Mám jako, no, ani ne mojich, jakoby okay. Spíš mám komiksové figurky různý a tohle to tam u toho, nevím, jestli to tam ještě visí, nebo nevím, že to pak z estetického důvodu trochu vadilo, tak nevím, jestli to není někde sklizený. Yes. Já jsem měl dva ty Lego chainy, jsem měl pak ještě zlatý s Lego lepkou. Okay. A to je všechno z Londýna. A jinak jako hadry si kupuju. No. Yes. Teď jsem vlez do Moncleru, to byla chyba, jsem tam hned zahučel. Ale tak kolik? Mám Moncler Palm Angels bundu. Okay. No docela levná byla, jsem čekal, že to asi bude dražší to kolabo. 4-5. No, pohodě. Hrozný. Yes. No. Táta ten mi řekl úplně, že jsem se úplně zbavil. No jasně, já to nechápu, Ježíši Kriste. No ale táta by si ti, hele, zrovna můj táta je hustler, ale právě vždycky, když jsem s ním někde byl a jsem si nakupoval věci, podotýkám za svoje, jo, prostě táta mě vychovával, protože i když je hustler, tak jako mě právě vychovával, že ty peníze si musím vydělat sám, víš co. Yes. Toho si vážím, jakoby. A tak vždycky si ťukal na hlavu, proč si kupuju ty zbytečnosti, on tomu říkal zbytečnosti, víš co. Takže tak, jako no, on to vidí jinak, on pak prostě přijede v Range Roveru, že jo, nebo tak, jako by, no. No jasně, že každý má to, na čo utrácí ty peníze. Jako. No jasně, a říkal, no, že šel do Hugo Bossu a že mu řekl 7000 za bundu a řekl, no, tak to je moc. Oh. A pak naštěstí tam zjistili, že tam je 50% sleva, není, takže za 3,5 už si ji vzal. Ok, no, 7000 za bundu, to by som bol rád. No, takhle se to dělá, když prostě chceš být opravdu, jakoby, ve vatě a mít...
mít ty prachy a firmu a barák a range a nevím co, tak si nekupuješ tohle. Ale tak ty to potřebuješ, alebo jakože chápeš, že... Tak já jsem mu to vysvětloval, že lidi jsou povrchní a že já ještě to držím tu hranici mezi tou povrchností a nějakou integritou, nějakým sdělením, jako furt ještě tam něco takového je. A lidi jsou strašně povrchní, lidi koukají na to, co máš na sobě. No. Ale jako hele, nejvíc, co mám na sobě, tak je úplně tadyhle ten novej Chimera drip. Jo. Okay. Tady, tenhle kulik s hadem, Chimera 3, jo. Tady taky je ten had. Yes. A tohle je úplně premium, pure organic, taky s hadem. Nice. Takže tak. Kde se to dá koupit? archetyp51.com. Yes, takže běžte tam. Asi už teda YouTube, pre YouTube čas to bude všetko a prejdeme na rýchly Hero Hero bonus. Může být, ale máš tak 15 minut. Tyvo. 15 minut? No tak to je krása. Tak počkej, tak to ještě v YouTube časti ti dám jednu otázku. Pozeráš porno? Přestal jsem. Fakt? Úplně? Kvůli? Že jsi na tom byl závislý? Alebo jakože... Možná jsem, jakoby, hele, já jsem to objevil hrozně brzo. Taky. A nemyslím, že to je správně. A má to pak určitý jakoby i efekt na sexuální. No, že vlastně zdravý sexuální život potom úplně... Ale to není ten důvod, proč jsem přestal. Okay. Důvod je prostě etický. Okay. Já nevím, která ta holka si to užívá a která ne. Já nevím, kterou k tomu dohnalo zoufalství a kterou ne. A taky prostě... Občas už tam je nechutnost, dejme tomu, a tobě to vlastně přijde normální, jakoby, víš co, protože koukáš na porno prostě od, já nevím, od dětství. No jasné. A já fakt jakoby jsem čuměl na porno v době, kdy na něj začínali koukat o 2 roky starší kluci, který byli v té době na základce, já nevím, v 5., 6. třídě a já byl o 2 ročníky níž a oni si mysleli, že lžu, řeknu, že jsem si vyhonil. Myslím, no jasně, to určitě, víš co. A myslím si, že mě to prostě poznamenalo, jako určitě mi to dalo i nějaký dobrý typy, triky jako do toho sexuálního života, ale ne, nekoukám. Hlavně jakoby mám fakt tak dobrou holku, že nepotřebuji koukat na nějaký porno. Okay, cool. Nebo když bych chtěla, ať se s ní nějaký pustím, tak to klidně pro ní udělám. A přišla někdy s něčím takým? Tak říkám, že je fakt dobrá a jakoby má... Jakože podle těch textů vlastně je fakt jako open. Je to felačka. Je to felačka a prostě jakoby má hodně, i když je prostě sexy a má to hodně ženský jakoby tělo a pohyby, tak má hodně jakoby takovou jakoby klukovskou stránku, že se chápeme. Co je vlastně super podle mě, že já mám přesně těž takovou holku, že jsme skoro felaci, alebo jakože fakt jsme ve velkom felaci a je to vlastně super mať feláka, s kterým můžeš prcať. Homo. Ty vole, doufám, že nemluvíš o Forgenovi. Ne, tak s Forgenom prcám len tak pre zabavu, ale... Ne. OK, tak presuňme sa radšej na Hero Hero, lebo už to tu začína byť zvrhle. Tak díky, že ste pozerali. A to byla nejlepší to otázka, tá poslední. Jo? Tak to som rád, že som to neskypol. Jo, a akože aj dobrá odpoveď, zaujímavá zatiaľ, akoby nikto ešte nepovedal niečo takéto. No, jako přestal jsem, jako jsem to říkal Felovi, ten úplně. Já normálně honím dál. Říkal, OK, jako, víš co, udělej to. No, ale máš pravdu, že vlastně nevíš nikdy zjistit, že jak to bylo vlastně natočené, či to není pod nějakým nátlakom, alebo jakože... Právě, čokoliv, tak je to. Právě. A spousta těch věcí je úplně satanistických tam, jako. Já nepotřebuji vidět, aby na mě prostě ze zadku nějaký holky vylejzaly její pomalu vnitřnosti. A, to není prostě, to ne. Jako, yes. OK, takže keď chcete herohero.co/tmec.cz a můžete pokračovat. Já jsem přestal hulit na konci května. Okay. Nás chytli fízlové v Německu a vzali nám všechnu trávu. Říkám, OK, tak to beru jako znamení z hora. Osi v piči. Obevajzlu, hned jsem si musel být na smažák, prosím, co jsem musel úplně hned a to. Rytmus je fakt blest, jako. Yes. On tě disil, no, za ty otázky. On má tam hrozně, no. A tak to je klasik. On prostě všetkých výdisuje okolo. No. A dokonce jel za náma do studia, když jsme nahrávali na PSM 2. Doktor. Jo, doktor. A přivezl koňak. Yes. A my jsme spolu tam bouchli lahev koňaku. Okay. Já jsem v životě nebyl takhle v klidu. Mohl jsem vyhulit kila trávy a v životě bych se tak neuklidnil.
A teď jsem v klidu i bez trávy, v klidu bez chlastu. Si můžu někomu doporučit něco, tak úplně se na tohle vysrat. Fakt, je to strašná trendy, kokotina úplně. A že stejně jako, že ty lidi podle mě nejsou víc cool. Alebo jako nejsou. Chápeš, že... Není to vůbec cool. No. První track, který se jmenuje FAM. Okay. A je tam vysvětleno, proč nemám rád pervitin.